Já jsem Honza, jsem z centra Brna a přišel jsem ti oznámit zprávu o Ježíši Kristu. To evangelium, tu radostnou zprávu o Ježíši Kristu. Přišel jsem tě pozvat k Ježíši Kristu. I tebe tady do Bystrce. I tebe, který možná tam jsi, tady někde v těch domech. A tam paní zdravím, nebo pána, pardon. Tak můžete nechat otevřený okna poslouchat, že Bůh vás miluje a řekněte: Ježíši, odpusť mi můj hřích a vstup do mého srdce, vstup do mého života. Řekni: Ježíši, odpusť mi můj hřích a vstup do mého srdce, vstup do mého života. Ty to můžeš říct, ať jsi mladý nebo starý. Ať je ti 10 roků, nebo 20, nebo 50, nebo 80. Tak ať je zvuk Ježíši Kriste, řekni k Ježíši Kristu. Řekni: Ježíši Kriste, odpusť mi můj hřích a vstup do mého srdce, vstup do mého života. Neboť tak Bůh miloval svět, že si na svého jednorozeného dal, aby ty, pokud uvěříš v něho, aby si nezahynul, nezahynula, ale měla věčný život. Ty si tam můžeš dosadit své jméno. Já se jmenuji Honza, tak řeknu. Neboť tak Bůh miloval Honzu, aby Honza, který uvěří v něho, nezahynul, nezahynula, ale měla věčný život.